že život se nemá přežít, ale má se opravdu jako prožít. A bez lásky to nejde. Někdy prostě bohužel si musíme jako přiznat, a i to je láska, ale už jsme si dali, co jsme si jako měli a dál už vlastně si nemáme co dát. Aby se jiskra nestratila, je to opravdu každodenní práce. Každodenní práce na tom vztahu. Pořád objevovat o tom člověku něco nového. Každý den, každou chvíli se do toho člověka vlastně znova zamilovat. Dneska chceme všechno hned. Chceme rychle zhubnout, rychle píchneme si něco do čela, aby nebyla vrázka. Prostě všechno chceme jako hned, aby to bylo hned vidět, hned. Ale to ve vztahu nejde. Dokázat se osvobodit, dokázat si říct, dávám ti svobodu, běž zažít ještě něco pěkného, já taky, je obrovský dar a obrovský umění. Ahoj, zdravím všechny posluchače a diváky. Já se jmenuji Lukáš, jsem spoluzakladatelem Cesty k životu. Dneska jsem tady s Lenkou. Lenka je terapeutka a životní průvodce a já ji znám jako člověka, který mi byl schopný nesčetněkrát pomoct ve chvíli, kdy jsem nevěděl, kudy dál. A nejenom mě, ale i spoustě ostatním lidem. Vítej, Leni. Ahoj. Mám na tebe pár otázek. Měli jsme teďka přednášku ve škole vlastně ohledně vztahů a mě k tomu napadly věci, které se tam nezmiňovaly, něco, co by mě zajímalo. Takže jsem si pro tebe připravil pár otázek, vlastně jakožto člověka, který tomu rozumí, který něco zažil, tak se tě na ně zeptám. Dobře, pojďme na to. Tak začnu rovnou první. Je to vlastně taková dost obecná otázka, ale co v dnešní době ty vztahy jako takový vlastně nejvíc ohrožuje a proč jsou tak křehký? Já myslím, že vztahy jsou křehký ze své podstaty, protože narážejí na to, že se potkají dva cizí lidi a musí se nějak stmelit, nějak prostě dostat k sobě. A to je ta křehkost, protože nikdy nevíme, kdo proti nám sedí, že, z jaký má traumata, co se v něm odehrává a koukáme na to na základě svých vlastních zážitků. To znamená, že vždycky je to křehký a bylo to křehký. Jenom teď, díky sociálním sítím, internetu a prostě tomu, jak žijeme, je to prostě víc vidět, protože se o tom víc mluví. Dřív to lidi víc prostě žili, jo? Ale teď se o tom víc mluví, takže to tak vypadá, že jsou vztahy křehčí. Takže si nemyslíš, že vlastně v dnešní době to je nějak výrazně jiný, než to bylo dřív? Ať už třeba díky těm sociálním sítím nebo nějakým jako myšlenkám těch lidí. Jo, rozumím. Určitě ano, protože sociální sítě nám nabízejí snadnost. A všechno je jako, dneska chceme všechno hned. Chceme rychle zhubnout, rychle píchneme si něco do čela, aby nebyla vrázka. Prostě všechno chceme jako hned, aby to bylo hned vidět, hned. Ale to ve vztahu nejde, protože vztah je proces, vztah je dlouhodobý proces, na kterém se prostě musí pracovat, musí se na něm makat a není to prostě zadarmo. A to je to, co ty sociální sítě bohužel nám jako bořej, respektive vám jako mladým lidem nabízejí, že to, co vlastně není pravda. Jo, lidi se drží za ruce, jsou hrozně veselí, ale zatím je strašný kus práce, který ale není vidět. Takže to si myslím, že je jako rozdíl, protože my jsme to za nás, když nebyli sociální, jsme to víc jako žili, víc to byla pravda, víc prostě jsme to odžívali v té realitě, než to vy bohužel chcete jako hned ten výsledek a to si myslím, že dělá to, co prostě tu křehkost nebo respektive tu nesnadnost, protože to není prostě pravda. A myslíš si, že teda, jako, co s tím můžeme dělat? Protože ty sociální sítě teďka jsou že všude kolem nás. My se tomu vlastně skoro nemůžeme vyhnout, protože prostě všichni máme chytrý telefony. I když nechceme, tak prostě s jednou denně se načapujeme, že scrollujeme. A tady tyhle jako vnější vlivy těch sociálních sítí tak na nás působí vlastně jako pořád. Tak co my můžeme dělat pro to, aby vlastně jsme se tomuhle vyhli, aby jsme jako posílili ty vztahy? Už jenom to, že se takhle ptáš, to je vlastně ten první krok. Že si to uvědomujete jako mladí lidi, že je asi to není úplně v pořádku, to, co vlastně žijete. A to si myslím, že je právě to je skvělý, prostě, že vás to napadá. A pak je důležitý si jako uvědomit, že pravda je to, když s tím člověkem opravdu jako seš, mluvíš, koukáš se na ně, koukáš mu do očí a žiješ tu realitu. Ne v tom virtuálním světě, kde si prostě scrollneš teda jiný příběh, když už tě to nebaví, protože prostě pravda je to, že vztah je proces, je to téma, je to práce, je to prostě příběh, který není snadný a není jednoduchý a je skvělý, že vás to pálí.
že se ptáš a že vás to pálí. Takže je důležité si to vlastně v první řadě uvědomit, Ano. že prostě ty sociální sítě, tak to je v tom ohledu, tak ty vztahy ničí. No nevím, jestli takhle bych to řekla, protože sociální sítě jsou určitě dobrý nástroj pro spoustu věcí, ale myslím si, že špatný rádce. Protože prostě ty příběhy, které se tam odehrávají, tak nejsou. A nikdo tam neřekne, co všechno ušel, než se stal úspěšným, prostě než jsme na jachtě, dva krásní lidi se skleničkou Vidíme vína. tam jenom ty výsledky. Vidíme tam jenom ty výsledky. Ta práce se tam neodehrává. Ale já vidím naději ve vás, mladých, protože prostě vy už si to fakt uvědomujete. Vidím, že lidi se ptají hodně, jdou do těch témat a není vám to jedno, protože se vás to samozřejmě taky dotýká. Protože i ty chceš lásku, i ty chceš vztah. To znamená, nechceš jako s někým chodit každý 3 měsíce s někým novým, protože prostě realita je pak jiná. Právě to v dnešní době tak začíná být takový trend, že vlastně ty vztahy jsou prostě krátkodobější a je podle mě strašně jako těžký si udržet vztah. A myslím si, že by to mohlo být je vlastně jako tím, že ty lidi, když se něco pokazí, tak jsou jako spíš zvyklí od toho rychle odejít, než by se o to snažili bojovat. Myslíš, že to jako dává smysl tady tohle? No, je to hodně obecný, co říkáš, ale ano, protože právě to je problém dnešní doby, že je snadný odejít, snadný něco změnit. Myslíme si, že když vyměníme partnera, že tím jsme to jako zametli. Ale to tak není, protože prostě to, že vyměníš partnera, ty se nezlepšíš. Protože každý člověk, který ho potkáš a hlavně partner, je tvým obrazem. To znamená, že další partner bude zase obrazem. Takže pokud chceš něco změnit, musíš změnit sebe. Musíš ty jít do sebe, do svého příběhu, do svých témat. Protože tím ty potom přitáhneš jiný lidi, kde už se můžete víc jako být spolu, jo, víc to propletení prostě zapůsobí. Ale měnit partnery jenom proto, že jsem nespokojený a s tím jsem nespokojený a s tím... To prostě nemá význam, protože je to práce prostě na nás. Ale to je vlastně strašně složitý, ne, v téhle době, protože vlastně díky těm sociálním sítím, tak nějaký to jako pokušení nebo nějaký jakože to napadání té věrnosti tomu partnerovi, když prostě všude vidíme vlastně jiný lidi na těch sociálních sítích v jejich nejlepších jako světla, tak je hrozně jako náročný zůstat věrný, nebo co vlastně znamená zůstat věrný. To je krásná otázka, moc děkuju, protože věrnost nezačíná u toho partnera. Věrnost začíná mnohem dřív, než vůbec někoho potkáš v životě, protože věrnost je primárně vztah sám k sobě. To je, jak ty seš ukotvený u sebe. A pokud ty seš ukotvený u sebe a znáš se, víš, co seš, makáš na tom, že víš, že vychází z nějakého rodinného systému, z nějakých prostě věcí, které si třeba nemohl ovlivnit jako malej, ale uvědomuješ si to, makáš na tom, opravdu pracuješ, čteš, máš třeba terapeuta nebo chodíš na nějaký, prostě zdokonaluješ se, tak pak nemáš potřebu odcházet za někým jiným. Pak nemáš prostě potřebu měnit partnery, koukat se vedle, protože vždycky bude někdo hezčí, mladší, krásnější, úspěšný. Vždycky. Ale ty víš, že je lepší budovat ten domov, tu zahradu, to prostě prostředí s jedním člověkem, protože na tom rosteme, přes ty bolesti, pády, kdy se musíme podpořit a prostě kdy vidíš toho partnera, že je nemocný, není mu dobře, prostě upad, jo, prostě něco pokazil a vidíte se, rostete v tom spolu, tak v tom právě ty se potom taky ukotvuješ, že vlastně vidíš a cítíš, že to je ta cesta, protože to měnění partnerů je vlastně pořád začínáš znovu. Nic jsi se nenaučil. Jo, jenom to, že je to snadný, ale to není cesta. Takže vlastně, když tohle chceme docílit, tak musíme začít pracovat na sobě. Určitě. Tak nemůžeme se tomu vlastně vyhnout, protože ty vnější efekty tak budou pořád, že jo? Pořád uvidíme tady tyhle lidi, kteří jsou v uvozovkách lepší, jak říkáš. A tomu se nevyhneme a nemá ani cenu se tomu snažit vyhýbat. Ne. Je přirozený, ty jako mladý člověk, že vždycky, a možná každý chlap i každá žena, vždycky se ti bude líbit někdo zvenku, jiný. Ale to je přirozený, koukneš se, řekneš, pěkná ženská. Ale to neznamená, že tu svoji opustíš. Protože i ta pěkná ženská má dny, kdy není pěkná, kdy se jí nedaří, kdy bude prostě zlomená. Jo, prostě to je přirozený.
ale na těch sociálních sítích jenom vidíš ty vystylovaný lidi, prostě, kteří jsou dokonalí. Ale opravdu ty lidi mají, i tyhle lidi mají temnotu. Vždycky, každý se skládáme z temné části a ze světlé části. A prostě přijmout toho člověka jako celek je prostě to umění té lásky. Takže je potřeba si to vlastně uvědomit, že nikdo není dokonalý a že i tady tyhle lidi, kteří v tu chvíli třeba pro nás vypadají lepší, tak mají ty temné stránky. Přesně. A pracovat teda na sobě. Ta věrnost začíná u nás, jak říkáš. Určitě. Věrnost je vždycky téma mnohem dřív, než opravdu někoho potkáš. Kohokoliv prostě, jo? Protože to, jak seš dokážeš být věrný prostě sám sobě. Jak dokážeš prostě po té cestě, přestože třeba selžeš někdy, tak se vrátit. Protože si uvědomíš, kdo seš, co vlastně ty chceš. A na tomhle je potřeba pracovat. Na tom uvědomování si, kdo jsem já, co vlastně já chci od života. Můžeš se rozhodnout, že tvým tématem životním bude mít 300 žen. Můžeš, to je v pořádku. Ale to už pak není o vztahu. To je o tobě. Ale když chceš vztah, tak je potřeba pracovat hlavně na sobě a na tom vztahu. Ne na tom člověku, na tom vztahu. Chápu. No a vlastně, když se teď bavíme teda o těch ostatních lidech, o nějakých těch vnějších faktorech, tak si myslím, že jako velkou roli může hrát i to, co si vlastně o tobě myslí ty ostatní ve chvíli, kdy jsi v tom vztahu. Jsou to nějaké jako názory ostatních, když jsi vlastně v tom vztahu, nebo když v něm nejseš, a nějaký jako nátlak toho okolí na ten vztah, jak to ovlivňuje ten vztah a případně, co s tím vlastně můžeme dělat, aby jsme se nenechali ovlivnit tady těma vnějšíma faktorama? Tohle je obrovský téma, který prostě na tenhle podcast nestačí, nicméně zkusím to zkrátit, protože dřív náš mozek je starý orgán a on si pamatuje z dřívějších dobách, že když si někam patřil, tak si mohl přežít. Když tě ta tlupa vyčlenila, tak si většinou nepřežil. A tohle si pamatuje. Jo, prostě má to tam. To znamená, ty potřebuješ být přijat. A to přijetí okolí vlastně začíná už v dětství. To, jaký jsi měl rodiče. Jestli tě jako chválili, dostatečně podporovali, stáli za tebou, anebo jsi měl rodiče, který na to třeba neměli čas, nebo jsi měl sarkastický rodiče, nebo prostě který tomuhle nedávali třeba takovou pozornost. A pak ty hledáš to potvrzení zvenku. Čím víc v tom dětství si zažíval to nepřijetí, jo, nebo prostě tu sociální nestabilitu, tak tím víc pak hledáš potvrzování venku. S tím se dá ale pracovat. To už je pak na terapii, s tím se pracuje v terapiích, že vlastně se vracíš do těch témat z toho dětství a snažíš se tu podporu si dát. Protože každý se identifikujeme přes ostatní. Jo, rodiče, to, že tě přijmou, tak si se identifikoval, že jsi takhle v pořádku. Když ta hodná holčička, hodnej chlapeček, že když děláš tohle, tak takhle jsem hodnej. Jo? A potom vlastně v tom životě, když jdeš dál, tak je to velice podobný. Jo? Identifikuješ se přes to, co vlastně, jaký obraz vytváříš v tom svém okolí navenek. Pro ty ostatní. To znamená, že je pak docela dobrý si vybírat lidi do svého života, který, když ty víš, že v dětství si to moc nedostával a máš ten deficit, má to hodně lidí, trofnu si říct, že možná většina, tak si vybírat lidi, kteří ti nějakým způsobem to potvrzování jako dávají dobře. Protože to, že jsi v pořádku, znamená, nebo poznáš tak, že když tě někdo pochválí, tak tě to potěší, ale když se to nestane, tak si z toho nic neděláš. A to seš pak v pořádku. A pak máš závislost na tom vnějším obrazu a to spoznáš tak, že když se ti ta chvála nedostane, nebo to uznání, tak ty jdeš do sebedestrukce. Jsem o ničem, jsem k ničemu, asi jsem špatně. A to je ta závislost. A pořád ale i s tímhle se dá něco dělat. Ale to už je potom opravdu na terapeutický jako proces. Takže to potvrzování je trošku přirozený, ale musíme vědět, jestli je zdravý, nebo jestli jsme jako v jaký závislosti v tom jsme. Takže by nás vlastně měly zajímat ty názory ostatních? Nebo jako bychom měli úplně ignorovat? Měli bychom je pociťovat? Nebo? Ignorovat ne, ale měl bys to jako zavnímat a koukat se na to, co to s tebou dělá. Jestli to je v pohodě, jestli když dostaneš, ty mi řekneš, jsi dobrá a já řeknu, jasně, a jsem s tím ready, a nebo když to neřekneš, jestli se s tím pořád ready a jestli já se dokážu ohodnotit sama.
a říct si, no ale tohle se mi povedlo. To je ta práce na sobě každý den, kdy ty si prostě každodenně musíš i ty sám sobě říkat, a tohle se mi povedlo, tohle bylo pěkný. Protože my se většinou utvrzujeme v tom, co se nám jako nepovedlo v tom životě. Jo? Tady jsem selhal a všichni, tady si selhal, tady si, já nevím, zalhal, ukrad, jo, cokoliv. Ale pak máš obrovský balík toho, co se ti povedlo v životě. Kde seš prostě, v čem seš dobrý, nebo prostě co si udělal, už jenom to, že pomůžeš, nevím, paní starý do tramvaje, nebo chápeš, to jsou velké věci. A když na tomhle budeme jako stavět, tak ten mozek za chvíli přepíše ten program toho potvrzování venku, že vlastně už to nebudeš tolik potřebovat, tím se ti to bude víc jako, nebo lehčej přijímat. No, takže je to vlastně jako hrozba pro ten vztah. Když to teďka jako dáme k tomu vztahu, tak ve chvíli, kdy prostě třeba naše okolí, řekněme třeba moji kamarádi, tak by o mojí přítelkyni říkali prostě, nebo říkali by mi, že jsem si nevybral dobře a tady tohle. A já jsem nebyl právě schopný to jako vnímat tady tímhle tím způsobem, jak ty říkáš, tak to může být hrozbou určitě. Takhle, když to řekneš, tak asi ano. Ale zároveň bych se podívala na to, jestli mám opravdu kamarády v životě, který jsou jako mým dobrým obrazem. Víš? Jestli opravdu ty kamarádi, jestli v té skupině lidí, ve kterých se pohybuješ, jestli to je opravdu to, co chceš, jestli můžeš věřit. Jestli jsou to lidi, kteří který mají tu správnou schopnost tohleto říct. Protože jako správný kamarád, nebo myslím si, že dobrý kamarád, by měl přijmout tvýho partnera beze zbytku. A potom, protože ví, že to je proces, že třeba ze začátku to nemusí být úplně ready, ale pak se to může vyladit a měl by vlastně, nebo takhle si to já představuju, by měl vlastně vás podporovat jako oba. Ale když už pak vidí, že ty jsi třeba v nějaké závislosti, nebo ty se měníš jenom proto, že ten partner něco jako diktuje, tak pak je dobrý, když máš kamaráda, který řekne, Lukáši, nevím, važ to. To je fajn. Takže tady je to spíš jako o těch lidech, než o tom, jak my na to nahlížíme. Nebo jako je důležitý mít tam ty lidi, kteří prostě jsou schopni správně vyhodnotit, kdy nám co říct. Určitě, což je zase nějaký proces zrání a dospělosti a nějakého prostě opravdu jako, to si musíš jako vyšlapat, trošku odžít ty věci a tak. Rozumím. Určitě. Tak odkloníme se teďka trošku od těch sociálních sítí. Dobře. Chtěl bych se tě zeptat, když už vlastně se mi povede mít nějaký ten dlouhodobější vztah, když už se teda překlenu tady přes ty 3měsíční románky a podobné věci, tak hrozně jako probíraný téma je nějaká jiskra v tom vztahu. Vlastně ve chvíli někdo říká, že to je po roce a půl, někdo říká, že to je rok, že ta jiskra vlastně vymizí. A jako proč to tak vůbec je a co můžeme udělat, aby se nám to jako nedělo, anebo jak s tím vlastně pracovat, když teda se tomu nemůžeme vyhnout? Tohle je nádherná otázka. Moc za ní děkuju, protože to vidím při svojí práci vlastně dnes a denně. Že lidi ztratili jiskru. Myslím já, že to je proto, protože lidi berou toho druhého jako automatiku. Že to tak je prostě. Ty jsi tady se mnou, bydlíš a je to. Ale aby se jiskra nestratila, je to opravdu každodenní práce. Každodenní práce na tom vztahu. Pořád objevovat o tom člověku něco nového. Každý den, každou chvíli se do toho člověka vlastně znova zamilovat. Je to o tom, že prostě hledáš opravdu, co se ti na tom člověku líbí. Ne to, co se ti nelíbí. Ne to, co ten člověk udělal špatně, co nedělá, co by měl udělat a nedělá. Ale co dělá opravdu. A vytahovat, vlastně podporovat nebo podněcovat, zapalovat v tom člověku a v sobě tím pádem taky jiskru toho, aby si podporoval věci, které se ti líbí. Když si říkáš, že tobě to sluší takhle. Strašně se mi líbí, když přijdeš domů a směješ se. A pořád vlastně, to je opravdu jako oheň. Jako pokud ho prostě jen tak on prostě zasne. Nebo třeba přikládat je to pořád, prostě ale opravdu jako každodenně objevovat a těšit se a být zvědavý, co je vlastně zatím. Jaký ten člověk ještě je v téhle poloze. Jo, pořád jako to Takže jsou to jako malé věci, prostě jako, že se každý den zeptat, jaký ten člověk měl den. Podívat se do očí a zeptat se, jak se máš. Dát najevo, že mě to vlastně fakt zajímá, že to neříkám jenom prostě. Ano. A asi je logický, že na tom musí pracovat oba, že? Přesně. Není možný, že prostě ve chvíli, kdy oba sice třeba cítí, že ten vztah někam upadá, že ta jiskra vyhasíná, když tak řeknu,
ale vlastně jenom jeden si uvědomí, že na tom třeba pracovat, tak to nestačí. Je potřeba oba. To určitě nestačí. Někdy je to složitější v tom, že každý máme, že jo, když si najdeš holku ve 20, tak prostě máte nějaký vývoj. Jo, každý se trošku jako mění, že jo, prostě v tom čase. A nemůžeme si myslet, že když si vezmeme někoho ve 20, že v 50 bude stejný. To prostě není, je to jiný člověk. A někdy si jako utečem v tom vývoji. Jo, že někdo prostě třeba na sobě hodně pracuje, tak prostě jako najednou ujede. A někdo prostě mu to trvá díl, jo, nebo prostě se věnuje něčemu jinému, nebo prostě je to jako složitější. A někdy prostě bohužel si musíme jako přiznat, a i to je láska, hele, už jsme si dali, co jsme si jako měli a dál už vlastně si nemáme co dát. I to je prostě cesta, jo. Je dobrý na to makat, pracovat, snažit se samozřejmě, jo, ale někdy je opravdu dobře si říct a teď už se ale brzdíme vzájemně. Takže pojďme buď od sebe, anebo pojďme třeba na nějakou terapii párovou, nebo prostě pojďme zkusit s tím něco udělat. A jak vlastně jako poznám, že to do tohohle z toho budu došlo, protože vlastně jakoby nějaká ta bolest v tom vztahu, nebo ty nepříjemné situace, tak vlastně jsou i na začátku a jsou potřeba, že jo? Protože ty lidi se spolu jako učí se spolu fungovat, učí se spolu nějak jako třeba žít, učí se jako i ty chyby ostatních a tak je nám to vlastně jako nepříjemný a člověk by si řekl, jako do jaký míry vlastně nějaká tady ta bolest v tom vztahu tak nás ještě rozvíjí jako prostě ten pár a v jaký míře už je to prostě jako moc, že už to nemá dál cenu a jenom bychom se jako trápili. Hele, je to vlastně tak, že rosteme přes bolest. Všechno roste přes bolest. Začíná to porodem, který bolí prostě. A takže je jasný, že pokud tě i ve vztahu, ale i sám na sobě, v práci, ty věci jako bolej, ale ty pořád vidíš nějakou naději zatím. Pořád vidíš, že tě to jako někde rozvíjí, nebo že když to pak přejde, že jsi se jako posunul, jo? Že to je, tohle jsme překonali, super, jo? A jsme jako lepší, více milujeme sebe nebo toho druhého, tak to je pořád rozvoj. Ale ve chvíli, kdy je tam ta bolest, ale už nás to jenom bolí a už tam není žádný rozvoj prostě dál, a je to vlastně už jenom bolavý a už se jako netěšíme, jsme unavený a třeba i fyzicky se to projevuje, jo? Že někdo slousne zubna nebo prostě sejde, nebo už nemám chuť si ani jako pěkně oblíknout, namalovat pro toho druhého, nebo prostě ten chlap nemá už chuť, tak pak je prostě lepší se sednout a říct si, hele, pojďme to radši jako ukončit a ještě si rozvinout nějaký vztah, který bude pro nás. Takže když už to vlastně trvá nějakou delší dobu a nevidíme tam, že by z toho byl jakýkoliv benefit pro nás, nevidíme tam nic, že by se zlepšovalo vlastně na úkor té bolesti, tak to znamená, ano. že... Víš, ve vztazích se často stane, že ty lidi jsou fakt na sobě jako nějakým způsobem závislí. Jsou spolu dlouho, mají děti, majetky, nevím. A tak si tak jako hníjeme v tom teplíčku, smrádečku a už jako nemáme ani chuť posouvat, protože proč bychom to dělali. Ale to je právě to, tam většinou končí ten vztah. Protože pak už je to jenom takový přežívání. Jo, pak už jsme spolu, no tak dobře, takže chlap si najde milion kroužků, nebo práce, že jo, motorku, nevím, jo, milenku možná, nevím. No a žena tak jako chřadne, nebo prostě pak se upne na ty vnoučata. Ale to už není jako vztah. Je to jako přežívání. A vztah by měl přinášet radost. Vztah by měl přinášet rozkvět toho člověka, prostě rozzařovat, že jo? Mělo by to být jako posun dál, podpora, prostě pořád by si se měl těšit domů, měl by si se těšit na společné chvíle, ale pokud tam už začne, ježišmarja, zase dovolená, jo? Nebo prostě tak to fakt nemá smysl. Je to jako zbytečný v tom se trvávat, protože jsme se posnažili, jo? Něco jsme pro to udělali, já jsem zamakal na sobě, ty na sobě a prostě to jenom nejde, to není nic jako špatně. A dokázat se osvobodit, dokázat si říct, dávám ti svobodu, běž zažít ještě něco pěkného, já taky, je obrovský dar a obrovské umění. A je to taky láska. Teď jsem se na to chtěl právě zeptat. Já tady jsem si napsal větu, kterou jsem viděl několikrát, spoustu lidí to říkal, na spoustu videích jsem ji viděl jako zmíněnou. A to, že vlastně největší láskou tak může být právě ten odchod. Ano.
Přesně A to tak. se pojí tady s tím, co jsi právě říkala. Ano. Je nebo z mý praxe terapeutický, je bohužel to, že lidi, když se rozcházejí, tak jako to jsou prostě jako bitvy. Protože prostě se právě neumíme jako pustit včas toho. Že lidi potřebují být ten druhej, aby byl jako debil, nebo prostě něco strašně na něj jako nakydat špatného. Ale to je opravdu jako zbytečný, protože to, že ten vztah je na konci, cítíme oba dva a dost dlouho. Když jsme vědomí a jsme jako u sebe a opravdu máme to prožívání dobře, tak to prostě víme. Jo? A dohodnout se na tom je samozřejmě složitý, těžký, ale je to prostě opravdu jako láska a je to opravdu vlastně moc hezký, když ty lidi si dokážou říct i v 50, hele, dali jsme si, co jsme si dali, pojďme si to ještě jako užít někde jako jinde. Je to obrovský dár a myslím si, že nebo já už to vidím okolo sebe, že už lidi jsou tak vědomí, že k tomu pomalu jako dozrávají. U vás mladých se ještě úplně nejsem jistá, a taky nemáte odžito. Jsem neměla ještě tu šanci to poznat. Ale jako mám opravdu tu naději, že se to jako mění. Takže je fakt jako potřeba prostě nedržet to na sílu a pokusit se poznat tu chvíli, když už je jako třeba to pustit. Poznáš to vždycky. Tělo ti napoví jako první, to víš prostě. Jakmile začneš chřadnout a prostě začnou se ti dít věci a tak najednou vidíš, že nejseš dobře někde. Většinou ve vztahu teda. A pak přichází to uvědomí, ty máš záblesky, že jsi to uvědomí, že ne, teď já mám tady barák, bazén, auta, nevím co, jo, děti, prostě vnoučata, ale jako princip života není o tom to vydržet. Princip života je ho jako užít, prožít, hezky, dávat radost, rozzařovat svět. A mít jako lásku k sobě a i k těm druhým. Protože to, že někoho pustíš, aby si ještě něco zažil, je opravdu velká, velká láska. Nemusíš ho nenávidět. Tak jsme to tady tak hezky jako prošli od začátku do konce toho vztahu. Já jsem si pro tebe připravil ještě 2 takové jako velmi zapeklitý otázky. Dobře, pojďme. Takže já si tady přečtu, protože jsou docela dlouhý. Co bys řekla lidem, kteří vlastně lásku chtějí, ale bojí se vlastně už skoro toho slova, bojí se to, co to znamená, bojí se toho, co je s tím spojené, anebo to vůbec vlastně neznají, nemají s tím žádné zkušenosti. Je to jako, měli by do toho jít, neměli by to ignorovat? Láska je krásná věc. Je to nádherný prožitek, který nám vlastně zajistí, že on nás jako zvětší. Láska nás jako zvětšuje, ona nás rozvíjí obrovsky. Dává nám to, že se můžeme dotknout života nejen jako kůží, ale jako srdcem. Láska přináší opravdu veliký dar jako vidění, ale co hlavně si myslím, že je krásný na té lásce, že když opravdu miluješ někoho, tak můžeš být sám sebou a seš přijat. Že ten druhej vidí tvoje stinné stránky. Ví, že ne vždycky ti to sluší, že jsi i nemocný, že jsi zakop, že prostě si prošel něčím, že prostě vidí i tu temnotu, vidí i to světlo a říká, vidím tě a přesto jsem tady. Dám ten pocit toho přijetí prostě za jakékoliv okolnosti. A tohle je láska a proto je vždycky dobrý chtít. Takže prostě i když se toho fakt bojíme, tak to zkusit. Přesně tak. Zkusit to. Dotýkat se toho, pouštět si ty lidi k sobě postupně a otvírat to postupně, dávat ty šance. Ano, bude to někdy bolet. Bude prostě. Může vás ten druhý opustit, může prostě selhat, zalhat, nevím cokoliv jiného. Ale ten dotek, když jste v té chvíli, v té lásce, i přes tohle všechno, je obrovský a krásný. A každý, kdo to pozná, ví, že ta chvíle toho otevření se, té lásce a přijetí opravdu toho krásná, nebavíme se o zamilovanosti, nebavíme se o té euforii, která přichází z začátku, bavíme se opravdu o té hloubce, že toho člověka poznáš opravdu i v těch temnotách a přes toho pořád miluješ a pořád tady seš a ty jako chlap tvoříš ty záda, ta žena se může opřít a spočinout a naopak ta žena, když ten chlap přijde a opravdu je jako milá, vytváří to prostředí a tohle to celý prostě vytváří tu lásku
podle mě není nic krásnějšího na světě. To moc hezky řečen. A kdyby jsi měla jedno nějaké jako poselství, nějakou jako krátkou větu, klidně jenom, nebo souvětí, nějakou jako myšlenku o lásce, kterou bys chtěla, aby vlastně já jsem si zapamatoval, abych ji třeba mohl někomu předat, anebo aby tady naši posluchači tak ji slyšeli, tak co by to bylo? To, co už jsem vlastně řekla, že láska vždycky stojí za to. Není to pohodlí, není to prostě ušlapaná cestička plná růžových květů. Je to častokrát trnitá cesta, kde prostě někdy to je fakt složitý, ale vždycky na konci je to, že chytíš někoho za ruku a cítíš to spojení. Beze slov, bez všeho okolo, cítíš prostě to, že jsi správně, že jsi přijatý, že ty přijímáš a že to tam je. A že vlastně spolu ty dva rozzařují ten svět a vlastně ta láska nám dává to, že tady nejsme jenom, aby jsme přežili. Jsme tady taky od toho, aby jsme se potkávali, setkávali, aby jsme se dotýkali. A to si myslím, že je krásně jako že život se nemá přežít, ale má se opravdu jako prožít. A bez lásky to nejde. Tak jo, Leni, já ti děkuju za to, že jsi tady se mnou dneska poseděla. Díky taky. A děkuji i vám, posluchačům. A nezapomeňte nás sledovat na našich sociálních sítích, kde vám nabízíme spoustu zajímavých tipů. Připravujeme pro vás e-knihu napsanou Lenkou a budujeme tam komunitu lidí, kterým záleží na osobním rozvoji a duševním zdraví. A můžete se těšit na naše podcasty, kam budeme zvát zajímavé lidi s nevšedními příběhy. Tak nás určitě sledujte. Děkujeme. Jste u toho hladil psa, tak doufám, že to bude. Hodně domácí. Lukáš, spoluzakladatel Cesty k životu, jasně, to je proč jsem Ahoj, zdravím všechny posluchače a diváky. Já se jmenuji Lukáš, jsem spoluzakladatelem Cesty k životu. Dneska jsem tady s Lenkou. Lenka je terapeutka a... Jak je to slovo? Životní kauč. Ne, životní průvodce. Jsme ty hustí. Nevím, nemám panáka, abych ti dala panáka. Jsem už to vymyslet nějaký normální název pro tu práci, kterou děláš. Trenér, prostě. No tak můžeš. Dal bych si panáka. Nemám, bohužel. Ani víno, nic nemám. Já se na to napiju. Sorry, budeš tam mít 30 minut záběru toho, jak já tady říkám jednu větu. Ahoj, vítám všechny posluchače a diváky. Ty vole, vypadni. Teď jsem zrovna měl našláplo. Teď bych to dal na první pokus. Okay. Amy! To budou behind the scenes jak vyšitý, to bude první video, který udělám. Amy, no běž na místo. A zůstaň. A ty nic nedělej. Ne, blbeču. No.